Tak, host už tady na nás čeká, my jsme se byli projít a Dač sehnal pro Osta oběd. Takže z nás to měli. A tady máš oběd. Co povíš? Dáme si? Se hnusně krutí. A je dobrá. Jo, tomu věřím. No, takže zase jsi bez oběda. Celý Švédsku jenom strádám. To je samá ryba, samý čer. Ale dobrý. Jsou dobrý. Samý proteiny. Bez voleje. Ten má sobě možná i tuk. A podívej si, jak je tučně, moučný. Ty ho sejde. No to vytáhni. Dobrý, viď? Dobrý je. Pohoda. Nijaký. Na nějakým jehlišňáku. Máš pravdu, byla to borovice. Nějaký místní kůrovec speciální. Obrali to až na mrť.